Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa. Je to na hru dneska Farming Simulator 2017. Je to video hodně po dlouhé době, asi tak po roce a půl, nebo po roce, já nevím, jak je to dlouho, co jsem natáčel. Farming 15, Eurotracky s Martin, jo. A dneska, nebo spíš respektive včera, mi přišel nový kompl. Je to kompl HAL 3000, stál nějakých 35 000. Jo, a rozjedu tady všecko, hele, natáčím, mám 60 fps. Pořád, všecko jede hoší, fakt. A, počkat, moment. Sorry. A jedu na nejvyšší grafiku. A zrovna, abych se vrátil k farmingu, což teď se budu vracet později, pořád, já jsem zmatený dneska. Tak, já dělám balíky, vidíte. Teď jsem dělal zrovna, no teďko ne, ráno, co jsem to hrál, teď nějak dopoledne. Teda spíš odpoledne, takhle. Tak jsem dělal tady ty balíky, jo. Silážový balíky. A teď dělám senáže, jo. Senáže, ano. Tady mám Zetora, jo, s tím jsem voral tady tu 17, ty vole, to bylo hardcore, hoši. A tady máme ty balíky už. Nastartuju krystala. A jedu. Turbo. No jinak mluvám se za zvuk, tam ta 7245 Zetor, tak ta hrozně řve, jo, tak jsem si dával zvuk vozidla na 20, na 10 a hlasitost normálně mám na 20, tak já si dám hlasitost za 30 a hlasitost vozidla na 20, abyste mě vůbec trošku slyšeli, teda abyste to vůbec trošku slyšeli spíš ten zvuk ze hry, jo, protože to fakt nejde slyšet vůbec. Já jsem už něco natáčel, ale tam jsem vůbec nebyl slyšet, já jsem měl 60% zvuku, jo, a to prostě nejde. Jo, a jinak budu natáčet Eurotrack, na plnou grafiku jedu 60 fps, jo. Jsem tam trojka, ale hraju to, protože mám nový počítač, nemám nový účet, ale prostě mi to takhle to, no. Prostě jsem začal od znova, protože když já jsem hrál mulťák, jo, ten kdo se na mě kouká, což je asi 10 lidí, ani ne možná, tak ví, nebo spíš neví, ale já se vám ptám, jestli toto video bude mít nějaký úspěch vůbec, tak se chci zeptat, jak je to možné, že když hraju Eurotrack mulťák, jo, tady to odkurtuju, a pak jdu do singlu, tak se mi single úplně sekne a neodpovídá na začátku. Tak kdo ten teďko na toto video kouká, tak se ho chci zeptat. Když tak to napište do komentů, já to fakt nevím. Vůbec nechápu, čím to může být, jo. A já jdu vykládat balíky. Vyložíme balíky. Jo, vyložit. Ty vole, to jsem to nabral. Pěkně na to. A tamhle budou mít ty, nebo tamhle možná udělám ty. No. No, teď jsem to zapomněl. Balíky ale z toho, ne se sena, ty vole, já to vždycky zapomenu prostě. A to jsem z vesnice, že se nestydím. To jsem z vesnice a zapomenu na to. Sena ne, to je, čím to je? To obilí žní prostě, tyhle, já jsem to zapomněl. Teď se normálně za sebe stydím, protože vím po celou dobu. Jsem z vesnice, jezdím tady traktorama. Jezdíme tady za sousedou na Pinskovi. A normálně teď zapomenu, jak se řekne balíkou ze žní, tyhle. Senáže, siláže a seno. Ty vole, já jsem to zapomněl, no nebudu to radši rozhodívat. Seno. Jo, sláma, seno sláma. Takže slámový balíky. Tak to budu dělat to, jo, tak to budu dělat tam, jak jsem už ukázal před chvilkou. Za náma. To nebudu skládat. Já se to budu skládat co nejvíc, jako, ne jako lempl, jako tady. Jo. Vyložím a budu natáčet CS, uvidím jak to pojede, CS hraju na plnou grafiku, stejně jako všecko. Protože tady ten počítač prostě HAL 3000 lidí, no tak co, ty vole. Tak to, no, tak co byste čekali, ale. Tak, musím se soustředit trošku. Tady dáme třetí vedle toho. Tak.
Ono to není lehký zrovna to skládat ty balíky. To ten, kdo hraje 17 farmingy, tak to určitě potvrdí, nebo i 15, takhle to není zrovna lehký skládat takhle vedle sebe. A pak na to ještě dávat nějaký balíky. To fakt není lehký. Tak. Tady ten dám ještě na zem a pak budu stavět tu hráz. Protože tady ten jsem si vzal pěkně na tak já ho ještě jenom takhle na zem. Uvidím, jak mi pojede to CS, no, s tím natáčením. Jinak CS budu hrát normálně matchmaking neboli kompeťák. Nějaký nenáročný, to by bylo krátký, budu normálně hezky 3/4 hodinky nebo půl hodinky, to je kvůli tomu, jak to. Budu za chvilku gol jednička. No. Proti globálům hochu, prosím tě, vole, globál rozrtím, jakýho Matese nebo něco, vole. No, i když Matese jako, na Matese hraje, koukám, to je můj nejoblíbenější youtuber na CS, protože prostě je globál, nebo Marv, CZ Marv, hoši, to je něco. Fakt, je to vidět, jak máte ty ranky, prostě globál, boom, hlava a silver, než se trefíte do hlavy, to je, tak nevím. Tak on vás prostě trefí globálou půl dvakrát. To vám dá ještě hlavu, ale vy se netrefíte. Fakt, je to znát ty ranky, no. Je to znát, když jsou třeba globálové a když je proti ním nějaký silver nebo MGčko, tak je to znát, no. Ty vole, tu snad. Jo, dobrý, ne. No tamhle ten se převrátil blbě, no to je jedno. Pořád 60 FPS, to je fakt krása. To když jsem natáčel 15 na tom svém starém komplu, tak prostě mi to jede. A no mi to padalo a to jsem měl starý komp a ještě jsem hrál 17. Teď mám tady ten HAL 3000. A jedu, hraju 17. Co jsou hodně náročnější než 15, jo. A jedu a mám pořád 60 FPS, což je fakt neuvěřitelně hezký. Tak jo, jsem z toho rád. No. Tak. Hezký další balíček na to. Jinak nehraju to na joysticku, jo, hraju to na tady tam, hraju to doma na klávesnici. Jako myslím to, ten čelňák, že to, ty videa s tím čelňákem, že nezvedám vůbec na telefon, no. Na joysticku nebo na myši, prostě to hraju na klávesnici, mi se to dělá nejvíc, je to takový opatrný. Protože na myši, když prostě jedno něco zkazíte, tak prostě ta myš jak je rychlá, já vám to ukážu, klávesnice. A myš. Jo. Prostě s tou myší nemám na to vůbec no někdy se to hraje líp, třeba Martimu, s kterým se natáčel Eurotrack, tak mi říká, tve, jak to ty můžeš hrát tady ty na klávesnici, tve, já na klávesnici ani nezvednu čelňák. Já říkám, no jak ty můžeš hrát na tady tom, jak ty můžeš hrát na myši, jak to můžeš zvedat. Je to prostě o zvyku, no, každýho. Je to o zvyku, jak to hraje. Dneska už jsem hrál 2 kompety v CSku. A jeden jsme vyhráli a druhý jsme asi prohráli, určitě jsme ho prohráli. Vedli jsme 14-6, jo. A oni to otočili a prohráli jsme 16-14. Proč ne? Proč ne, lidi? Tady ten pohled je asi nejlepší na to. Vole. Trošku jsem si soustředil. Krása. Ty vole, to jsem mu tam dal pěkně blbě, ty 3 jsem mu tam. No co? Jinak s Horvím. Jo, což je nejlepší kámoš, s kterým hrajeme farmingy, mohli bych se rozkutit. Hrajeme 17, jezdíme na fichtlách, to už jsem možná asi říkal. Tak s tím jezdím, tak s tím možná bude taky video, pokud to bude chtít. No. Nevím, jako je s Martin video, tak bude i s Horvím. Ale nevím, možná dáme farming 17 mulťák na jeho mapě, on hraje taky od Steamsku. Ty, teď jsem myslel, že jsem si to schodil, když se dobře pamatuju. Dobře, pěkně. To je asi nejlepší, já se soustředím, protože to budu dávat na YouTube, že jo. Jinak bych to tam odflak, balíky bych zaházel nějak na sebe, nebo bych to vůbec nevozil na káře, prostě bych vzal jenom ten.
jenom ten automat a tve, jsem fakt nešikovný na to tady. Tak. Aspoň, že jsem to vzal těma špičkami. No. No, spadni. Tak, dobrý. Tady ten dám na něj a tady ten poslední, tak ten já dám asi na, úplně na to. Já nevím, jo, a zase jsem si nezapl hodinky, jak toho natáčím, takže kdybych natáčel, já nevím, tak teď to možná bude tak 8 minut, 7. Nenatáčím tak dlouho, ne? Já nevím, já vůbec nemám odhad na tohle. No, tak to jsem si dal na to době. Tak jsem si dal ještě hůř. No, spod, utálej se, ty vole. No, já jsem vošel, ten balík nevyšel. Pojď, převrať se prosím napravo. No, říkal jsem napravo, ale převrátil jsem napravo. OK. Tyve. Aha, já to mám až rozumět. Krása. Balíky máme hotové, stoužené tady krásně. Nádhera. Tak se mi to líbí. No nic, já bych se pro toto video rozloučil. Jestli se vám video líbilo, zanechte like, odběr a zatím zdar.